up, bitches. Pravá 6, váže levá 7. Pravá 6, váže levá 7. No, jsme tam, vole. Drž se. Levá 7, 250. 100. Pravá 2 přes horizont kope 100. Pravá 3 plus bude, teď 100 pravá 1, brzda 60 pravá 7 dlouhá, pravá 7 dlouhá, pravá 7 dlouhá minut. Pohle, ruhní bateriák. Minus, pravé 4 minus, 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 80 prostovač, minus, minus. Odboč pravá 4 za strom. Pravá 4 za strom, levá 1, 2, 2 a bacha pravá 5. Pravá 4, levá 4, klouže. Seštelej? Jo. واحد مية يسار يمين واحد لو تطار يا ابو محمد فيك لا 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 دز دز حرام عليك Dobré, počkej, ne tam ne, dobré, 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 levá 7-8. Co to je? Ale nehoříme. Co? Kráva trochu. Do levý 3-2. Do levý 3-2. Váže pravou 1, do levý 2K. Do levý 2K, do pravý 1 pro brzdu.